Čes lidi, tady je NeoCZ a vítám vás opět u našeho dalšího videa z Hexitu. A se mnou je tady po mém boku, bocích. Asisman.cz. No a Ikihara. A Ikihara. Doufám, že ti to má svítit červeně. Brutál. No já mám na sobě tyhle ty krásné brýličky, které jsou teda teďka docela na prd. No a v dnešním díle jsem se rozhodl vyprázdnit si ty zatracený baťohy z minulého dungeonu a ještě jít do dalšího dungeonu. Což je velice napínavý plán. Jinak od minula nevím, co se změnilo, kurva, furt se nezmění. Já nevím. Ještě malé, to neřeš. No, počkej, ty brýle musím někam dát. Pšt, já to neslyším. Jo, vy jste děsný, tyjo, proboha, ticho. Sorry. No, takže tady ten je prázdný. To je ten je totálně plný. Proč máš dva hůky? Co? To já nevím, prostě to sebereš v tom dungeonu tak různě, to tě nezajímá, tam prostě bereš, jo. Klik, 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 klik. No, tak snažím se. Jakož se to nějak držet nedá. Ach jo, mě to tak nebaví to vyprazňování, ale aspoň... Forever clicking. Ale aspoň lidi ví, co jsem našel, že? No co, máme od minulu. Přeskočil se flanty. To ti budu mít za zlý až do konce života. Ale já myslím, že to asi nepřijde. Máš tam ještě bodky. To je všechno. Ne, hej, víš co, oni prostě lidi neví, že když si to dáš tady ty baťohy do tohohle řádku, tak prostě když cípneš, tak ztratíš plnění a všechny ty věci, ale tady ty baťohy ti zůstanou a ty jsou tak cený jako bláze. Zvlášť jsou plný, že? Co? Zvlášť jsou tam plný. No, to už to klesá akorát, teda zvyšuje se akorát jejich ta oblíbenost. Tak, ještě jsem si to tady zvětšil. Hele, já jsem dostal úplně brutální nápad, mohli bychom se vydat do Endu. Tak jako v očí na to mám až moc. A já půjdem do dungeonu. Není potřeba 16. Hele, myslíš, že když tady... Tady. A... Dobrý, chápem. Get it. Čekat, tady si vezmu ještě z tak šípů. Tady si vylovím tyhle ty blbosti. Ektoplazma. Napadlo tě někdy používat ty statky? Co? Statky. Taky. Ale to až, až budu mít ten hrad, že jo? Víš co, prostě to... Hradní mark. Berlin. Žorte srdíčka zmrdí. Ty armor je dost... Aj. že bych si vzal ten železnej. Nechám to bejt. Nebo že počkat, jak je na tom čestka? Tyjo, ty jsou úplně v high, tyjo. A 20. level, tyjo, 29. No tak to se jde vyrábět. Teď jsem tady, jak jsem vyprazňoval tu poslední, tak jsem tady měl dia. Tak. Tak. Nevíš co tady... Enchanty. Na dvoře. Bezprávný mák. Tak jo, co tam hodíme? Asi Fire Protection, co? Jo, to se bude hodit. Blast Protection, to nevím, co je Thorns. Blast Protection, Thorns je... To se fakt hodí Thorne. Thorny jsou, když je útrvený do blízka, komu to dává damage. Jo. To jsou, že jo, bodáky. Jo, vím. Trny, prostě trny. Tak jo, enchant. Blast Protection by se ti ale možná hodit, hele. Protože jako ten drak trošku vybuchuje. Ale ne, já nevím, jako... Na draka asi nepůjdu. Takže Fire Protection zase. Level 12. No, tak to jsme si moc nepomohli. Tak jo. Tak. Ty vole, nový armor konečně. A já jsem si ho mohl spravit. Ale to nevadí. Počkat, co ty boty? Cloudu.
Jo, to jsem, to, na ně jsem chtěl to, Feather Falling, ne, Feather Falling ne. Vůbec ne, když to má automaticky Feather Falling, Cold Touch. Cold Touch, to je co? Ne, ne, level 8, do pytle. Ono to má automaticky Feather Falling, jako. Aha, jasně, má to High Jump a Feather Falling. Vysvětlo je to, že tam má peřička. Jo, tady to je taky dobrý. No, takže když zachráním před damage, proč? Tyjo, já už fakt si musím někdy ten hrad udělat, jako já už, já jako asi jinak se... Já nevím, ale máš tady feru, jak bych nebyl celá stále, to můžeš nějaký z nich používat. No já nechci, já si chci právě postavit svůj život, co, což jsem se k tomu furt nedostal. Meteorit. Jo, to jsou... Jo, to znám, meteorit to znám, meteorit se nejí. Zvolizoval. Ještě všichni pryč. Dobrý. Nevím vůbec, co bych... kecal. Hey the fuck. Oklikej to, jestli to má secret door. To si hrát, nemá to secret door. Já už jsem tady ve skutečnosti jednou byl a vyplnil jsem ty hradby, myslím. Ale dostal jsem se fakt jenom sem. Pak mě to, pak mě zabili. Tady to už je jakože vybraný, všecko. Jakože. Jinak bys nebyl jakože. Proč já jsem to sem dával? Možná bych to nechodil. Archer. Chodec. Nože nebílej. Nic. To bylo pěkně hnusný. Já nejsem rasista, ale modrý oči nemám rád. Áriové musí zemřít. Ne, to zase ne. Ty je, ty jo, a ten zlatý luk je docela silný, kámo. Já bych udělal diamantový. Diamantový je taky fajn, ale... Ty vole. Hookshot má. Tam sedí ten fuck. Si povídaj, víš co? Čije, dám si kafe, pomluvím si o to. Hebneš, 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 víš dva na týden. Ty je prostě se mě... Ty vago, počkat. Ty jo, půl srdíčka. On tam měl nějaký dia, diabrnko. No ale ne, já zapomínám místo, to je to nejhorší, co se znám, může stát. Maliny? No. Pak mám ještě. Neefektivní. Oh, on je to Archer, to se špin. Nejsem. Můj neměl jich středu dálky asi. No to by se zdivil, jak je dobrý. Má dia, no tak třeba to je Robin Hood. A nebo si trefit. Robin Hood z dia. Jasně. Bohatý beru na chudé seru. Bohatým beru a jenom pro sebe. Když říká na chudý seru. Dělej, vylez. Babilej, Robin. Volkre. Texas Ranger. Ne, Volker. Nebo... Říkám Volker, Texas Ranger. To jo, ale už tě jdu zlikvidovat, už mě to nebaví. Překvapení. Surprise. Surprise. Ne, počkat, surprise nebo supplies? Surprise. Supply by bylo horší. No. Jo. Další dia, hajde. Zase díka. Mě nevadí, když bude střílet do svých, tak je to v pohodě, anebo spadne. Potom už jsi neškoděn. Co je tady? Ah, tak nic. Surprise. To jsem asi neměl. Št. Nechte mi tak blbě do videa. Zní to divně. Neznáš spáje? Samozřejmě. Neznáš, ale tak. Měl by si zajít do pěkničku taky znát. Št, ticho. Ty děláš tady reklamu, sakra. Cože? Reklama. Neplatná reklama, je to nejlepší reklama. Reklama. Spoiler! Ještě aby mě, ještě aby mě YouTube za to vykoplo. Ahoj, dia. Tada. Tohle bylo. Sakra další. Co, pane zlatej? Nemá do svegu. Tak zemřel dřív, než se rozkoukal. Sakra. Ne, ne. Vedl.
To by se nebylo vedle. Ale máš tam. Ten má štít, ten je nebezpečný. Hodně nebezpečný. Co šumí? Ty hago. No zase hápko. Savšít. Savšít. Proč se budeme nosit nějaké lakfary? K čemu by mě byly, že jo? Jo, ten je, to je nějaký bosák zase. Já mám Instant Health třeba, na to. No jo, ale mě je na nic, že jo, já akorát se musím... Tady to ani nepotřebuješ jako moc. Tak schválně, co má, když do něj střelím. Ty vole, on má vidr. Ne, on má vidr. Tak jo. Kde jsou ty vidrkouc? A ještě nějaký meč by to chtěl. Hej, víš co, ty Cloudsbus si enchantnout na ten, na nějaký mega jump, že jo? Teď oni už takhle skáčou. Mílový boty. Osmi mílový. Víc. Devíti. Tak kilometra vína. To mě vůbec nevadilo. Tisíc kostíček si jen tak skočit. Tak jo. Banzai! No dobrý. Kde pak ti upadly sračky? Já trousím. Teď to bude určitě tam, kde... Nejsou. Banzai! Je teda banzai! Nic jak tam zůstalo, Ande. Kde je co? Šíp neberu. No tohle neberu taky. Ne, už ne. Vyter jde vek. Ty vago... Jo, fuj, jsem se lekl. Bacha si na to. Tak já nevím, ty... Na co vlastně magnetizace? Na tohle. Jste nechápu, jak může být něco, co je vyrobený z přírodní biomasy magnetizováno, pokud to není ferromagnetický materiál. Prostě to přitahuje. To si neviděl ten vítr. Jak na sám. Jasně. O, oh, pěkně. Další, další baťu. Zahajem si na prťáka, ne? Už si jde pro tebe zubat. To by bylo fajné. A už jsem v tom vedl. Hele, tyjo, já jsem si to nikdy předtím nevšiml, tyjo. Ale fajné. A... Já zase bídla. Ale já ti tady zpřísahám, že já... Já až... Ty jo, no ten stone jako museli, ale v pohodě. Shield. Tak víš, jak je to tady docela potřeba. Co je tady? Kameny. Ale ne zatím. Spí. Já jsem si přišel hát kamení. Shooter. Shooter. Sakra. Já jsem přišel hrát kamení. No tady to je přímý, přímý vysílání na Mars, že jo. Dobrý den, já jsem nějaký Stein. Franken mi říkaj. No, já to ne. Dobrý den, mé příjmení je Stein a ve škole mi říkají Frank. Takže ne, říkaj mi, ne. Říkaj mě Stein a jsem jenom jeden, tak co asi budu? Jsem nepochopil. Einstein. Jsem kámen a jsem jenom jeden. Jeden kámen, jasně. Jeden kámen. A já jsem sem přišel s Einsteinem. No. Já si jdu hrát s jedním šutrem, prosím. A já tě připravím, ty a potom můžeš rozkousat. A sakra. Prosím vás po pořadě, po pořadě. Je páky, nekončím. Se dojde, hole, nic dám. Otevře, ne. Směru jízdy. To je ne, to je diamantovej. Ale to je nějaký. Ne, že by nějak moc odolával tomu. Teď mu to jde vyřídit, hele, protože... protože on do něj střelil. Kdyby
ten celkem nechci konečně jako budeš spamovat. No ne, že jo, protože on, já kdybych se k němu dostal blíž, tak on má nějaký jakože třeba kouzlo, vole, a to já nenávidím, jakým já z něj jdu takovýhle všebarevný bublinky, tak je to nebezpečný, protože to je nějaký bosák. No, jsem ti říkal, taky si přičere pavučinky, no. Byl to nějaký pavouk, co z něj padlo? Hmm, pěkný. Diamond Axe. Hele. Axe. Matrix. Matrix. Metro. Ho někdo chytil a zapomněl pustit. Ano. Hele. Dá si spáčka. Je, světlo. Lightning. And lightning. A Bůh řekl, budíš světlo. Děvče. Jedine, budíš světlem, děvče. Buď ti světlo, ne. Budíš světlem. Buď ti teplo, děvče. Budeš teplá, děvče. Ježišmarja. Pomůže ti vzal ten krásný. Jsou normální. Může by holka teplá, když k tomu pomáhá kluk. Jednoduché. Vymazal mozek. Tamhle na té věži je bosák, tyjo, na něj se... Oni tam povídají, oni tam povídají, vole. Teď říkám, že chatuju. Chatuju a chatuju. To je novej druh Facebooku, to neznám. No ne, jestli to přímá komunikace. Já už tě asi schodím z hrade, protože mě štveš, milej zlatý, i když z tebe padaj diamant. Milej zlatý. Říká se milej diamantové. Čau. Tady nás super... Karita! Veře... Ne, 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 ne. Karita! Přestaň, tyjo. Už si nám dávky. Střel ho. No už si to s tím vyřídit. No, co? Jak je problém, Niga? Niga Wolf. Niga Power! Ty vago. Mně se to nestačí regenerovat. Ty říkáš, že máš u sebe lefové reakvary, mají tak těžký vyčarování, víš? Myslím tě, to je v pohodě, jsem tam zdrhnu a... To je to lepší, nebo? A máš to. Ne, stačilo by jenom hodit, no. A to je healovaný. Bam! Poklas. Zdraví, se veze, nezná svět. Už mluví cizíma jazykama. Ušel z zónu. Tak to se má, tam si... Dobrý den, ty mluvit čínský nebo japonský? Já mluvím japonský, ne? Tak to máte blbý. U nás se Čína prodává jen na čínský chat. Nic mě hledal, fuj. My Číňany nenajímáme. No, vítám tě. Já jsem Čech. Tak tebe neznám. A být nějaká druh Japonec? To být nějaká druh Japonec nebo Číňan? Ne, to být Čech. A co je těch? Ale já ho schodím. NASA? Do NASA? Of course, bitch. Možná seknu za tu hradbu. Možná seknu za tu hradbu. Čau. Se proletím. Ale jo, vždycky když do něj střelíš, tak on tě nadzvedne. Blast of life, Steve. Já ho potřebuji někam... Ale ne. Ale čau, no nazdar, čau. No tak ty jo, proč furt zdrháš? Já jsem se s tebou chtěl pokamarádit. Mečíčkem. Ach, jen nemáš lepší meč než ten meteoritový. Hele, zase, to je ten boss, počkej. No jo, ty jo. Já hned se ti budu věnovat, jen počkej. No, vypadá pěkně. 250 životů. Nemá helmu nějaký, meč nějaký. Jenom, že on má štít, víš. A ještě k tomu takový ten debil meč, že se může spavnout, kde chce, kdy chce. A ještě nějaký... Že jen meč, alebo... A proč chce? Ne, má superový meč prostě, a má štít. Nebreč. To bude dobrý, mám každý koupit toho slona, čau. To je právě nevýhoda. Vítr! Ok, ne, vítr. Ještě je pomalý. To má prostě máš nic, já se těším úplně po tom parádku z kiazma. Jo.
to upadne, když je ta plocha velká dá se metr. No to říkám. Hele, vidíš to? Já nic nedržím a už je to zase odmává. Ale už nemá tu masku. Masku neměl. Měl? Podle. No ale ten nemá modrý oči, kámo. Hele, vidíš to? Ještě máš ty bodky. Ale on se mě furt věnuje, to je na tom to špatný. Surprise. Lagy na serveru? No to těžko, když nejsem. Tak na lokál serveru. Ježišmarja! Invincibru. Invincibru, no. A jako třeba fungovat, nebo? No dobrý. Nezájem. No pak mě hej... Jsi jak domů. No jako v pohodě, jenom se mě tady spawnuje týpek, který mě může úplně rozflákat a v pohodě. Ne, další, ne, jo dobrý, to už je v pohodě. Proč jsem skočil na něj? Kornu se tam dřív. On sedí? Jo, on sedí. On sedí? No to může. Ty vago, ale já jsem si s ním chtěl pohrát. Tedy když už jsem mu ubral tu 50, tak pracně, tak. Ty vago, viděli jste ho? Čítuje. Co děláš, vole, když tady nejseš? Čítuje. Pohoda, víš co? Ne, creeper! A ten už je fakticky opravdovej, to je na tom to nejhorší. On necháme nějde. Já vím, ale já jsem děsně, já jako nejsem moc přátelský, víš, ale ještě nemám přidanýho. Fanslist. Nula. Tak víš co, když teda s tebou není žádnej boj, milej zlatej. Tak si tě odnesu domů, dám si vystavím, bude hotovo. Ty co to je, to mě, vysvětlete mi, proč já ho nemůžu zabít. Je hotový pantau tohleto prostě, to nejde. Jako, že bych narazil nějakýho bossa. Tam se tebou sedne, víš co? Ahoj. Ahoj. Jak na čau, tš, čau, tš, čau. No dobrý, zase. Se tě snaží nasrat. Nefunguje, co? Blbý. Blbý. Neskočíš, jo? A teď jenom... Ty už mě štveš, kámo, jak seš tady všude. Oni je sem tady. Ty vole, no tak počkat. Tady jde šel taky nějakej. A mě to není ten týpek. Teď co má tam Blast of Alive Steel? To není on. Tyjo, ty mě už štveš, kámo, jestli mě budeš otravovat až po cestě domů, tak... Říká se doma, se doma vystav na stěnu, on si tam bude to, smíte v hlavě vstát. Co jsi české? Pojď se spawnout, no tak, prosím. Ty kouknete často zatím. Co kouknout? Má to je v raku. Nebo. Taky mám. Jo, ale já se bojím jenom, aby jako nevožil, že jo, náhodou prostě. Nebo jako to už jsem mrtvý já, nebo... Možná jo? Je, living ta. Hexy všude. Jo, hexy, ale jsem tady výborná věc. A česta. Můžu jsem nesebral, no. Tak, tenhle backpack. Třeba tady. Jen klidu, dál se portuj. Mně je to úplně jedno. Hlavně když se mně nic nestane. A vidě. Tyjo, další velký bágl, já se z toho pomáhám. Hele. Milá rohoško. Se mě to nelíbí. Milá rohoško. Dneska jsem po tebe šlapal obzvlášť málo. Doufám, no tak ti to jdu vynahradit. Doufám, že se nezlobíš. Ale já jo. Se fakticky zlobím. A kdyby jenom zlobím. Mě to tak se. Že by už ožil?
Ty, ale on musí být někde buglej, nebo no tady ten žije, takže v pohodě něco. Někde je chyba v síti. A co to hraju single? Taky na serveru. Hele, nebo jak má blbě udělaný ty oči, vidíš to? Počkej, počkej, počkej. Má jako bejla, no. No. Máme je. To je svěk. Hele, má úplně stejný. Jo. Hele, kámo, budeš mě doprovázet až domů, nebo co? A na Brazí. Možná ne. Ne, je na mě hodnej. Zůstane na místě pěkně. Zůstane na místě jako nějaký čokík. To už je tady zase. To přední. No pryč, já už tě neznám. Já chci cheatovat, já chci cheatovat. Teď jenom takovej smajlík a jenom cheat. Jo. Že jo, víš co, jak komunikuje, jak jasně, tam má závorce. Wait, I'm cheating. Umav. I'm cheating. Umav. Ne, víš co, teď ho jenom opustím a jenom what the... To je portavej. To je takový smrt. Tady máš tu námadu. Jenom, dobrý den, a jsem tady zase s Pepou. Čus Pepo, zase se portuje za mnou. Já se bojím. Tě bude stalkovat. Stalker. Tak jdi do Twilightu, tam tě nenajde. No, tam bude ještě větší, bo. Tam se zvětší do poníka, víš. Ani nevíš, jak je poník s mečem teleportujícím se nebezpečný. Dobrý, takže já se s vámi pro tento díl loučím, mějte se, když tak like, odběr, koment a čes. Ačus! Ty se řekneš? Pak nic.